Honzo, v prvním poločase ti gól se byl offside, ve druhém to tam padlo, tak jak jsi spokojený se svým výkonem dneska? Tak na to, že to byl první zápas, tak si myslím, že spokojený být můžu. Odpracoval jsem to, bohužel do herní pohody chybí ještě dost dlouho, protože vlastně byl to první zápas, nějak jsem se do toho dostával, potom první počas ještě nějak herní principy musím pochytit, takže uvidíme, jak se to sedne, ale jsem rád, že jsem dneska dal gól a nějak jsem se chytil. No. Hlavní kouč strávil zápas na střeše i na tebe, křičel nějaké pokyny, tak měl si často třeba zavnímat nebo viděl si, kde se nachází? No, tak trenér Trpišovský slyšet, když se vlastně dívá na ten zápas, takže nějaký pokyny mi i tak mi pomohly. Musím to navnímat, protože Slavia hraje trošku jiný systém, než na co jsem zvyklý, a uvidíme, jak to bude dál pokračovat, ale myslím si, že ten druhý počas si to pak trošku líp sedlo a soupeře jsme přehrávali, takže já jsem spokojený. No. Co říct fanouškům, stejně jako proti Olympiakosu, jich dorazilo docela dost a vytvořili tady super atmosféru ve Pingu. Tak fanoušci jsou skvělí, vlastně Slavia velký klub, takže já se nedivím, že na ty zápasy chtějí jezdit a sledovat nás i na soustředění, vlastně, kde de facto o nic nejde, a jsem za to rád a myslím si, že jsme se jim odměnili dneska výkonem. Jak se cítíš, jak ti to jde zatím tady na soustředění v Eigenu, na čem pracuješ, spokojenost, liga se blíží? Tak ten první týden byl trošku náročnější pro mě, protože jsme vlastně přijeli z reprezentace, dostávali jsme se ještě do kondiční pohody, takže ty první 3-4 dny byly bez balonu, takže jsem se na to těšil a teďka vlastně dneska první zápas, takže nemůžu se dočkat, až to začne, až začneme hrát o body a evropský pohár.